amerického letectva v kalifornském Riverside, Earhartová, Rooseveltův poradce Bernard Baruch a velitel letectva generál major Oscar Westover spolu uzavřeli dohodu. Účelem té schůzky jistě nebylo popít odpolední čaj. Za první stopu Reineck považuje překvapivou změnu letového plánu Earhartové. Tentokrát hodlala obkroužit zeměkouli východním, ne západním směrem. Změna směru znamenala, že poletí proti větru. Jedná se o se vším všudy mnohem složitější variantu. Úsek na Howlandův ostrov, původně 3000 km, se tak protáhl na 4100 km, což nedávalo vůbec smysl. Reineck vidí možný smysl pouze máte-li skrytý motiv. Při letu na východ špionážní mise spadala na konec cesty a neměla tak vzbudit tolik podezření. Plán zněl, že se Earhartová ztratí, přeruší spojení a nouzově přistane na Marshallových ostrovech. Pátrání po Earhartové pak poskytne americkému námořnictvu krytí, aby jejich lodě a letadla mohly operovat v japonském teritoriu. Reineck myslí, že jeho teorii podporuje i nárůst aktivity na japonských radiových vlnách, poté co Earhartová zmizela. Věděli, že skončila na Marshallových ostrovech, protože její přistání rozpoutalo horečnou radiokomunikaci směr Saipan, směr Tokio. Co máme dělat? Co nám radíte? Máme tady Earhartovou. Co s ní? Reineck tvrdí, že americká rozvědka situaci Earhartové znala. Dle mého názoru ti odpovědní ve státech věděli přesně, kde přistála. Nicméně pátrání v Pacifiku proběhnout muselo. Administrativa nemohla nečinně přihlížet a přiznat, my víme, kde skončila. Tím by se vše prozradilo. Navíc by to znamenalo jistý Rooseveltův konec. Co se týče dalšího osudu Earhartové, Reineck považuje za nezvratně prokázané, že válku přežila. A vrátila se do Spojených států, kde přijala novou identitu a žila v New Jersey jako žena v domácnosti. Osobně vůbec nepochybuji, že se vrátila a zbytek života prožila jako Irene Boulemová. Podivný případ Irene Boulemové alias Amélie Earhartové není v celé záhadě novinkou. Teorii kolem Boulemové rozpoutali roku 1965, když vysloužilý pilot a známý badatel v kauze Earhartové, major Joe Jervis, náhodou potkal Irene Boulemové. Joe se na tu ženu zahleděl a v zápětí ji poznal. Poznal v ní Amélie Earhartovou. Myslel, že už nežije. Také jsem si to myslel. V roku 1970 Jervis a jeho společník Joe Glass publikovali svá podezření v knize Amélie Earhartová žije. Boulemovou spekulace, že je Amélie Earhartová, rozezlili natolik, že autory zažalovala o 1,5 milionu dolarů. Nejsem Amélie Earhartová. Strany se pak dohodly mimo soud. Kniha Amélie Earhartová žije je naprostý nesmysl. Podle Klase mohla Boulemová 1,5 milionu vysoudit, kdyby poskytla otisky prstů a prokázala tak svou identitu. Odmítla, otisky prstů neposkytla. Řekl by, že by patřili Amélie Earhartové, vy ne? Když Boulemová roku 1982 zemřela, její popel byl na hřbitově rozptýlen a dohady tak zůstaly nevyřešeny. Dnes se Reineck domnívá, že případ rozluštila forenzní práce s fotografiemi jeho kolegy Todda Swindella. Na základě forenzních důkazů soudím, že žena identifikovaná v letech 1945 až 1982 jako Irene Craig Meyer Boulemová